Ve mně se tady nechtěli spustit asi funkce jedním prstem. Ale my jsme Aqua. Ti, co nás porazili. Stydím se za to být tohle barvou. To bylo celé tvé kadění? Mhm. Kam jsi to až hodil? Kam můžu jít? Tam můžu jít. Tak ještě čtvrté zlato. Když ty kam nestavějí, tam ti taky prozatím, ne? Stále nic. Mám pocit, že hrajeme sami. Hrajeme sami? Tak to se musíme asi zabít. Ne, jenom nikdo nestaví k nám, no. Nebo spíš porazit. To by bylo asi hodně emo. Ok, žlutí už obestaví. A Billy staví k nám z leva. A já nevím, jestli se dostanu rychle domů. Ok, on spadl. Cože? No jako prostě... ani to nedostavil a už spadnul, jo? Oni staví takové to rychlo stavění a přitom padají. Co ty říkáš, že jsou cheaty, nebo respektive... Já si myslím, že někdo to má, jako cheaty, někdo to umí, jako jo. Jako jde to umět. Jo. Někdo je schopný a někdo je schopný cheatovat. Jo. Myslím, že když vidíš, že spadne, tak to asi nebude cheaty, jako jo. Tak možná, že je nějaké autopokladání a zároveň prostě ty se u toho musíš hlídat, aby si šel rovně, nebo nevím. Nestavěj k nám směrem ještě? Koukni se sem tam doleva. Ne, štíty jsou proti nám, Bílý nezačal ještě. Ok, tak ještě vydržím tři. Ty tady kadíš. Nechci. Já možná podchytím dřevo. Ok, já si koupím ten... Fireball. Víš co, jak nám budou stavit, tak aspoň můžem klidu bránit. Zase hezky potichu, jo? Tak já se soustředím. Ahoj, ty se soustředíš. Aha. Tak jo. V pořádku, já tě nebudu rušit, soustřeď se. Dík. Oh, někdo je u nás. Shit. Oh, a zbíhají se všechny barvy směrem k nám. To se mi nelíbí. Růžový jsou. Vidím růžového, co je trapnutý, vole. Oh, ty vole, dobře mě odstřelil. Aha, sejmu mě, pojď k nám. Snažím se. No, já jsem mu udělal díru doopravdy, no. Nebo on si možná udělal, nevím. Oh, je... Jo, dobré, ty jsi to ubránil. Jo, ale hlídej tu díru. Okej. Okay. Já jsem chtěl jakože ho odstřelit do toho. Ok. Já jdu koupit asi trap. A to je na druhé straně. Zdraví. Yep. I to je určitá výpoň našeho videa. Přišlo hodně nečekaně, no.
Je to No, lidské. byli jsou vedle nás mrtví. Což znamená, že tam budou itemy. Ale jde, po, jde potom někdo Dávka po je nás. triggerovaná. Shit. Mhm, a on si počká, až to vyprší. Na co si počká? Pověz, na co si počká? Ne, ušel dolů? No, já jsem se mu to snažil shodit pod prdelí, ale bohužel. Řekni mi, jak skočí dolů, já koupím rychle trap a půjdem po něm. Položil tam dynamit, trošku nevhodně. Tak okay, já už to pustím. A já se doufám, že se skočí. Oh yeah. Oh, co se stalo? Pěkně. A proč je tady taková díra? Protože tam hodil dynamit a... A tolik? No, dva myslím vedle sebe. Okej. Okay. Shit. Kdo tu dává vlnu přímo nad postel, pane bože? Moje chyba. Ok, já musím jít k sousedům a nazbírat jejich zlato a možná zastavit po cestě. Jo. Což taky by já nebylo špatné. Já se to snažím tady rekonstruovat. Na co jsou dobré vlastně ty diamanty a tady? No za diamanty je to IC trap. Jenže mi teďka právě došlo, že vůbec nevím, co se za co kupuje. Oh, je tady, je tady, je tady. Já ho trošku zraním, než bude u nás, ale... Ale podle mě zabije. Jop. Zabil mě, ale... Oh, my jsme se zabili navzájem. Super. Takže jsem ho zastavil dříve, než nám došel. Dobře, já ne? Takže velmi šikovný. Budu se to pokusit znova. Panečku, jsem na tebe tak pyšný. Nebo se tam aspoň schovat a... Ne, jde zase. Zase se potkáme. Jo, ale tak nějak nám docházejí zase protihráči, takže třeba udělat asi action. No já se snažím. Ty to říkám já, který zůstává furt u sebe. Nikam nejdu, ne, ne, ne. Už jde, trošku jsem ho zranil a on se vylečí po cestě. Chceš ty diamanty a ty emeraldy? Oh, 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 oh. Haha. A je slepý. A nevidí, jak stavím. Fajn, už jsme jenom my a růžový. Jo, už mě vidí, už mě vidí. Myslíš si, že to rozbije? Co to bylo? A, dobře. Ale oni mají ještě stále postel, takže asi v pohodě. Hmm. Já potřebuji kostky nějaké, ale... Koupím novou past. No, mi by se hodilo ještě kostky nějaké, já si koupím, dobré. Zase tak doběhne rychleji než já. Já se jdu podívat, je tu někde schodiště? Nahoru? Já si vždycky stavím. Bo. Chci být co nejrychlejší. I ti růžoví, co jediní přežili, jsou ti naproti nám, jo? Oni jsou, ne, oni jsou ještě o jedno vedle. Proč jsem koupil zlaté jabko? To prčí, co nechtěl. Oni nejdou, oni to obcházejí podle mě nějak. Mám, hlídej tu druhou cestičku, jo, Mumo. Říkám, že se chci trošku rozhlednout. A já možná... jim zničím postel mezi tím. Kde jsou ti družovi? Nevím, ale... Tam jeden běží. Ale zničil jsem jim, au, jsou u nás, já jsem zničil postel, ale... Au, my, oni nám taky, super. Jo, já jsem po ním skočil pozdě. Je to na tebe, já jsem mrtvý. Au, já taky. Ne.
Ach jo. A jo, měli jsme šanci teďka aspoň, no. No, tadyk. Jdeme si sednout na trůn. Tak kať. Dík. Já jsem to asi nechtěně sebral. Dobrý, v pohodě. To je ještě čas, ještě po nás nejdou. Jo, ale já tím pádem asi teďka budu ve ztrátě. Jak ve ztrátě? Ne, nebudu. Dobrý, jo. Super. No tak víš co, 8 a 4 potřebuju. No, ty už to máš jakože takhle rozpočítané. Já už prostě vím, jak stavím. Když po každé očividně stavím jinak. No, mi nevyšly kostky. Co teď? Vrátím se domů. Nope, nevrátím se domů, spadnu. Ale žlutí už jsou... k nám někdo staví, nebo ne? Je co vedle nás? Ne, dobré. Modrá, nic, nestaví. To jsem rád. No, ale staví na ty diamanty, kam chci jít, sakra. On mě docela dost odrazil. Okej. Zabil mě. Já si pro ně přijdu znova. Běž po něm, trošku se mi to seká nějak. Já si myslím, že jsem fakt špatný v PvP. Tak budeme muset najít jinou. Jinou co? Hru úplně? To bychom měli, no. Nechci diamant, aspoň jeden. Pro klid na duši. Nebo mu chci zničit postel. To taky zní dobře. To nejde stínout, ještě mlátí. Okej, okay. Myslím, že jo. Byl to nápad, no. Dáš mi zlatko, ty zlatko. Už je u nás. Dorazíš ho? No. Jak dlouho ho... Dobrý. Já se velmi omlouvám. To nějak trvalo. Ty 4 diamanty. On je tu druhý. A má nějaké lagy divné. 4 diamanty? Chci 4 diamanty, kde jsou? It's a trap. Haha. Okej, okay, už jde sem. Haha. Je po mě. A já jsem měl u sebe 3 diamanty, takže on má 3 diamanty. Myslíš o mé 3 diamanty? Mm-hmm. To si chtěl říct. Dostal jsi zpátky? Jo, mám je! Pěkně. Jak je to možné? No když on mě zabije, tak mě sebere on. Ne, když on mě zabije, tak mě sebere on, a když ho zabiješ ty, tak mě sebereš ty. Zajímavé. Jop. Oni jsou celkem vytrvalí. Oni se bojí, že půjdem po nich, no. Letí. Ale trefil to zpátky. Zabij ho, já nemám život. Dobrý, on zabil tebe, jako jo. Já to fakt neumím, já jsi to říkal. Ale ty ho taky, dobrý. Dobře. A kdo teďka dostal ty diamanty? Tak to asi už jsou pryč.
Jak to, že mi dělají tolik? Protože on si stihl koupit ten meč asi lepší, ne? Já jsem byl kamenej, takže... Oh, on je tady. On se jich schovává. Ok, druhý jde. Oh, on je po něm, je po něm, je po něm. Když ho je zabijem, tak je po nich. Yep. Ok. Tak to je dobrý. Tam je druhý a ten se tam válčí s jiným, takže... Yes, no ale pak po nás půjde ten jiný. To je problém. Dva zelení jdou po nás. Tak se tvář, že ten jiný nejsi. Možná jsme se až tak neměli tvářit, že tu nejste. Oh, oni, to už byl konec. Hej, já jsem na druhém místě. O, pěkně. Kam se díváš? No nikam, já jsem prostě stál. Víš co, Kať. Tak. Dávej mi to, dávej mi to. To je moje značka. Můj jim. No. Oh, šedi tu nejsou. Máme šanci. Oh. Nebýt poslední, chci chtěl naznačit, jo? No jakože i v klidu si nazbírat nějaké věci, než oni se... Bo oni jsou všichni daleko od nás ostatní a budou se být mezi sebou. Možná pokud po nás nepoutí modři, no. Ale modři jdou pro diamanty. A někdo pozbíral emeraldy, sakra. Takže už tu někdo byl. OK. Oh, oni už si ničí postele. Jsou docela agresivní. Oh, modrý staví k emeraldům už, sakra, takže bude mít přístup k nám aj. Což není dobrý. Já si jim budu štačit 4, budu si muset koupit jenom meč. Možná bys měl ty mít meč, diamantový. Já si myslím, že mi to PvP moc nejde. Kamenej. Au, víš, jaký je můj standardní problém? No, či spadneš? Ne, že nemám kostky a jsem uvízlý. Já jsem to nespočítal dobře. Můžu tady bych číhat na někoho, až přijde zabít ho a... To nebo jste nebo spadnou? Já nechci, já mám u sebe 4 diamanty a 4 emeraldy. Tohle to nestojí. To asi ne. Ok, možná mi pojď tady... To zvládneš ten most. Ne? To není tak těžké. Ne. Ne. Moje poslední odpověď je ne. Ok, já si poradím. Ne? Ok, dostal jsem jednu kostku. A no. Co teď? Teď vyskočím a budu doufat, že dostanu tuhle kostku. Nope, spadla. Fuck. Jako já moc nemám na výběr, než... Oh, ta je kostka. Ok, mám dvě kostky. Já už jsem. Dobrý, já už jsem. Já jsem se zachránil. Dobře, tak já se jdu zpátky. Co předbíháš? Díky moc, Mumo. Staré lidi. Jo, tady máš 4 emeraldy, kup si za ně diamantový meč, prosím. Ale musíš uznat, že snaha tam byla. Jo, to se uznává. Jsi můj železný? No, ten nejde hodin, no, právě, já bych ti ho jinak koupil, a já si koupím železný, si koupím. Nechci brnění. No tak, aspoň takovéhle. K nám se nikdy teda nechce, jo? Nevím, ale máme pas, když tak, takže kdyby byl neviditelný, tak budeme vědět, že tu je aspoň. Jo, takže já si můžu hledit svého, nebry.
Tak máš zlato, zlato. Je tu, je tu, je tu zelený. Jo, ty po něm střílíš, jo? Počkej, jak dlouho, jak velký se to bude stavět? Nevím, ale musel blbě stavit, když po něm střílíš, víš? Pěkně. Utek. Utíká, proč utíká? On se mě bojí. Já by se mě bojil, já chci být s ním kamarád. Myslím, že si jde koupit věci. Nejde. Já jsem dobrý. To bylo pěkné, Umo. Nejde nikam. To se musí uznat. Kamo, tady bude přesně ten střih, o kterým celou dobu mluvíš, no, na kameru. Oni jsou poslední. Poslední žijící. Takže jdeme jako naplno, nebo? Jdou po nás oba. Jdou po mě, protože jsem tady uprostřed a já jim uteču. Haha. A ty buď ready. Já jsem si nechtěně koupil druhý luk místo toho, abych si koupil šípy. Chápeš to? To je hloupé a já potřebuji, aby se střeloval, jak za mnou poběží. Já nemám šípy. Nope, je po mě. OK. Už jsou na mostě. Já jsem si měl pohnout rychleji domů. Já jsem doufal, že si mě třeba nevšiml, půjdu k nám a zničíme jim postel, ale ne. Jo, ty ještě žiješ. No, už ne. No, už ne. Tak dobře, tak já se nechám zabít. Kadíš? Vidíš pode mnou něco? Prozatím se jen snažím. Každopádně, velmi zajímavá věc je to, když ti to píše, co se vlastně děje. Item plops, block breaking, footstep. To se mě na tom strašně líbí, jelikož hraju na stlumenem. A hlavně jakože třeba i když to hraješ po dlouhé době, tak nevíš některé zvuky, co znamenají. Tam jsou bývají nějaké nové. Tak ti to napíše, od čeho to je, že? Což si může pak aspoň dohledat. Lépe. A neříkám to i z důvodu, že jsem si toho teďka teprve všiml. Že jsem celou dobu nedával vůbec pozor. A chtěl jsem na to upozornit, jelikož hraju na docela dost snumených zvucích. Myslím, že jdou tady. Drop triggered. Oh shit, já nemám kostky, abych s ním něco dělal. Jasně, jasně, spadni. Já taky spadl. Jak to postavil tak rychle, jak byl ve vzduchu, to nemohl. No to mě říkají, jo. Jako možná strašně rychle klíká, ale... To se mi upřímně nezdá. No, my nemáme další trap, jo, takže teď už to bude my versus oni. Na ostro? Okej. Okay. Jo. Nedával trochu pozor. Jeden zabil oba 12, jako. co to má být? Co to má být, jako? Au. Au, pěkně mu. OK, good job. Kadíš? Jop, kadím zlato. To mám rád. Pojď, dej ho sem. OK. Okay, chceme lepší plán. Jaký je lepší plán? Lidi zase nejsou. To už je jak nějaká tradice. No, to, že je blbé, že nejsou všichni vedle nás nikde. Smůla. Je možná tím, že to je jakože poslední z těch barev pořadí, tak prostě, když je méně lidí, tak to nepřiřadí. Oh, no, teď jsem spadnul, i když jsem držel shift. Ach, to je poprvé. Líbí se mi, jak se bavíme vždycky, že ostatní cheatujou a ty tam mezi čas se padá, že kdyby o nic nešlo. I kdyby jsme neměli málo času se vůbec ubranit. Aha, a už jdou po nás zelení.
Je to na tobě, Mumo. To je na mě. Já jsem si nestihl ani nasadit meč. Ach jo. On má kamaráda, že? Jo. Yep. On přijde ten druhý netka. Já nevím. Jo, už je tu, už je tu, už je tu. Bacha, je tady další. Ne, pomoc! Zabij ho! Pomoc! A máme po posteli. To už zničí. OK, nezničil to, proč to nezničil, nevím. Ale... Možná ztratil zájem. Já potřebuji asi koupit rychlá meč lepší. Počkej, nemohl to ani zničit, když se nikde neproboural. No myslím, že tak my jsme byli oba dva mrtví, že chvilku. Jo, jo, myslel jsi, že třeba bude mít plánu. Ostavíš, já to brzdím. Uf. Yes. Uni, protože já potřebuji zlato. Já ti hodím zlato. Zlato. Já chci ten fireball. OK. Asi nemám vlnu, že? Vlnu až dále. Ale jako moc není čas jim dávat šanci, takže... I protože z jedné strany to bylo furt otevřené. Bacha, za tebou, za tebou, za tebou, za tebou. Ale jsem ho viděl. Mně se zdalo, že jsem ho viděl. Já jsem nic neviděl, ale rychle jsem utekl. Jo, je tady, je tady, je tady modrý. Oh, proč všichni používají dynamity? No. OK. Máme ho za náma. A oh, bacha, žlutí, nebo žlutí ti, zelení jako vždycky. Já bych šel na střechu se schovat mu. Utíkej do schodu, než ti zabijou. OK. Jdi kam? Oni nešli po nás, OK. Jo, zabarikaduj nás. Nemáme postel, tak se budeme tady schovávat prostě jenom. Zabarikadovat úplně dřevem. A teoreticky kolik lidí půjde ze zadu? Nevím, ale zničil jsem zeleným postel. A utíkám zpátky domů. A přežil jsem to. Hoho. Tak to si velmi šikovný. Já. Oh, a někdo je pozabíjel, super. Vidíš, s někým tam spolupracuješ, dej mu GG. Jenom jedno si zaslouží. Já jsem chtěl napsat dvě, ale mi to nějak neťuklo. Chceš 7 zlata? 20 železa? Já bych se teoreticky mohl nazasobit tím, že? No vlastně si potřebuji koupit brnění. Čím? Lukama. Šipama. Zase bych si kupoval luky, jo? To už tady bylo. To už tady bylo. Já nemám vlastně žádnou trhu. Jo.
OK, další přišli o postel. A modrý už je jenom jeden. Ale bílý mají stále postel a to se mi nelíbí. A není k ním cestička vůbec. Shit. Tak stav. Kup vejce, co stojí vejce? Jeden emerald, myslím. Já zkusím, ale nemyslím dost kostek, možná mi to vyjde. A možná si mě všimnu a zabijou mi a bude poře. Jau, ty vole, tady jeden přímo je, no tak nic. Víš, jak jsi mi řekl, že mám vylézt ven a jít nahoru? Jo. Já se tak, mě zabil modrý hnedka. Hek. Jak to tam píše. Jo. To bylo pěkné, ale to byl dobrý ten konec. Já jsem nic nedělal, co na to bylo pěkného. Vydrželi jsme. Jo. Není ta hra spíš o tom, aby jsme zničili ty ostatní, než aby, no. Nevím, jako kdo bude jako poslední, který vyhrál, takže... Ty ničíš ostatní. Podle toho, jako máme strategii... Nevím. Naše strategie je něco jako zůstat naživu.